Dobrý večer do Jeseníku. Loni jsme to spolu hodně prožili. Taky jsme pokřtili Keprník, z čehož mám jako patron velkou radost, protože se má člověk světu. Taky jsme ho dost vypili. A já bych docela rád dneska to svoje kmotrovství předal někoho, na koho se můžu spolehnout, tak kdo to posune ještě dál a bude se o toho kmotřence starat jako o vlastního. A tím někým je rodačka ze Šumperka Lucie Polišenská. Dobrý den. Dobrý den, Lucie. Tak co, máte ráda pivo? Jo, já mám hrozně ráda pivo, moc se těším. Jo. Tak já vidím, že se těšíte. Ale není to jenom tak, protože vás čekají taky povinnosti. Budete muset vystoupit na Keprník, načesat horský chmel, potom dohlídnout na výrobu, nakonec na podzim narazit sud. A já vám přeju, aby se vám to všechno dařilo a po roce mi to zase vrátila zpátky. Dobře, a já se vás pokusím nesklamat. Tak jo. Na vaše zdraví a na Keprník. Na Keprník. No jo. To bude v pořádku. Jam.